to vůbec není, tak teprve teď. Tak přátelé, já bych vás chtěl teda přivítat na svém autorském čtení. Pokud chcete, abychom začali něčím z první knížky, mrkněte levým okem. Pokud chcete, abychom to vzali nějak tak chronologicky opačně, trhněte pravou nohou. Trháte, mrkáte, netrháte, nemrkáte, tak to vezmeme tady někde odsaď a začneme první knížkou nakladatelství Větrné mlyny. Mezi námi. Jenom ten její smích a já mu dávám živnou půdu zalívám. Jenom ty její oči, co mě polikají, možná už nemají co polikat. Vlastně, vždyť mě je taky nekonečno. Jenom, všechna ta jenom jsou tolik, proto to jen já miluji. Jaksi. S pocenou tváří ryje do podlahy kamsi. Sune se z města kuchařinkám do těsta jaksi. Bylo to dobré divadlo, herec má držku mokrou a proto miláčku koukni, nechci já ženu hroznou. Zelenou barvu vlastním, nerad bych chodil za ním. V uších mi zní všechno, z výšky zas padá techno. Tajemství modré jeskyně. Filozofická pohádka pro dospělé děti. Mluvil pomalu a bylo mu krásně rozumět. Když domluvil, mluvil nejvíce. Pokračoval očima, které se leskly jako dva nádherné diamanty. Vzácné klenoty plné moudrosti, které lze vytušit, ale nikdy ne zcela přečíst. Kouká se na nás tajemství a my se ho snažíme vyluštit. Ta bytost je zvláštní. Jste vy vůbec člověk? Bude asi dobré začít tím, že ti povím, kdo jsi ty. Ano, ty jsi člověk, biologický druh toho času dominantní na své planetě, oplývající inteligencí, která ho občas sama zaplaví. Člověk je ten, kdo na rozhraní přebírané odpovědnosti za osud planety často nestíhá chápat řád velkého děje a jeho vlastní pýcha ho vede slepou uličkou záhuby a právě proto, aby sebou nestáhl upřímné hledající, jsem tu já. Mám podobu člověka a mohu mít podobu kdejaké hmoty či bytosti, ale člověkem nemohu být, protože tato vaše v uvozovkách země není mojí rodnou planetou. Nejsem žádný zdejší biologický druh. Mám za úkol potvrdit možné dohady o vaší existenci a mohu vám říct, že je to svým způsobem obrovská zábava. Vždyť vy lidé ve svých modlitbách neustále jen prosíte a žádáte, přičemž sami hubíte a ničíte živé. Jste vy ale skutečně zvláštní. No dobrá, člověk, který nejsi. A kdo teda? Není to důležité. Jsem tu proto, abych vše maličko kontroloval, nejste-li toho schopni sami. To vypadá jako urážka. Nevím, jak to vypadá z pohledu bytosti, která nesmyslně vraždí a jiným bere to, co by sobě chtěla ponechat. Život. O. Jsem jak dravá ryba, co pluje proti proudu bojů, přežívám. Jsem jako ledoborec, co se snaží býti borec, přesto se zimám. Jsem jako šerý kouk, co žije jinak, nesmrká a už mě bolí hlava, drink se poliká. A spousta telefonů, faxů, kopírek, Miloše Oldřiška a Šulínek. Stávám se časoprostorovým nezmarem, na kazetě umrtven jezdím se škunerem, tato stránka vzniká u čipsů, taneční rysy nohy do gipsů. Pořádek v papírech a červená, šumperské panoráma nevnímá. Roztančená ulice zas nemá kde bydlet. Zmatená vlasatice přestává šílet. Už ani nevím, kdo jí protíná. Dáme jí nové jméno. Evropský dům setkání. Toto spontánní pojednání zaniklo černou bublinkou. Virtuálka. Na přání tady pajdy, jinak bych nezařadil, ale myslím si, že to by snad ani jinak nešlo. Virtuálka tedy. Pajdovi. Všechny holky bych spojil do jedné. Ty lepší a hezčí samozřejmě. Všechny ty jejich odlišnosti, všemožné podoby, všemožné tváře, rozličné tvary, co se to páře. Všemožné ty ženy, remix trošku, jo. Všechny ty ženy spojil bych do jedné. Všemožné podoby, všemožné tvary, především úleťačky schopné to báry. Všechny bych je smíchal do jedné plastické hromady. Virtuální kompozice, dušičky a těla, geometrické obrazce, tvářičky a prsa, imaginární zítřek, kalhotky zařízlý v prdeli, pohybující se vaginy a td. Ani by mě nemuseli moc chtít, aby si splnili rozkoš svého rozmaru.
A nebo by mě nemuseli mít. Stejně je to obtížné a únavné, chlastat a růst fousy, zastřízliva přepisovat, dívat se, nechat je, měnit jejich podoby, chvilku je černovlasá, malinká, krásná, pak přejde do blondinky, nymfomanky. No tak co? Předvedu tygra, když se to po mně chce. Pana nebo vodnář, udělám všechno. Dostanu se do toho, ale přijďte. Budeme sami dva, moje myšlenky a ty. Můžeme všechno, ale všichni. Oči a oči a oči. Modré, zelené, hnědé, všechno tanečnice, modelky, herečky, výtvarnice. Únava, nestíhám. Jenom ta představa. Dělejte si to sami a pak se rozpojte. Paměťová schránka. Natírání oken dveří, telefony suše běží. Teď se tady miluju, tak tu chvíli nebudu. Motylci a křídla, vodorovná bydla, váza plná diamantů, spadly dveře od trabantu. Kam jsem se to dostal? Taneční prsa, věčný můj životní styl. První místo v soutěží o titul Blbost roku 98. Zas posunuju téma a díky mé přihlouplé obnově vzpomínek přiletěla si s další zasněnou písničkou a já tě odháním jako mouchu, co nechce odletět. Přejímka zboží se. Já nemůžu psát, musí se smát. Epochální kamarád. Musíš mě stále srát? Nejlepší je soulož na rampě či v mrazicím zařízení s dodavatelkou pečiva. Pankáč pažitka, můj pach je hutný, hledám ho marně, není k nalezení. V noci. Slušný host a krásná knížka, pije víno a koule mu těžká. Dočetl knížku, nepochopil, odcházel ze záchoda a všechny kropil. Odcházel ze záchoda jako špatně vyrobená loutka v bramboráku. U jiného stolu. Bereš antikoncepci nebo se sereš s korespondencí? Orgasmus, leninismus, tak si to se mnou klidně zkus. Večeřu, ráno snídala. Pozdrav, který se neposlal. Nasadila pavouka do hlavy, sobě sama si. Mozek mi běží, srdce mi skáče, tělo mi leží, postel mi pláče. Nechala se unést tou chutí, i na mne si ji zanechala a do mého myšlenkového centra nasadila si pavouka, nebo chtěla snad zakopat mravence, že by snad nežil. To já z něj udělal velblouda a tomu se naplňují hrby, aby získal zásoby pro chvíle, kdy tady nebudeš. A hrby se vlní s celým mým tělem, obchází každou mou hospodu, pivo, cerve a bír, chodí vám tajemně pít, nebo ty obřady s červeným vínem, o kterých domeček ví. Proč ses v té vaně koupala, když se mi to líbilo? Proč jsi za mnou přijela, když ti za to děkuju? Proč už za mnou nejezdíš, když si zvykám na život bez tebe? Nikdy jsem ti neřekl drahoušku, stejně si se mnou spala. Vím, mimo verbální komunikace a nějaký ty řeči k tomu, to by mi šlo. Nervové centrum, ojnění alkoholem, intimní prostředí, vzájemné sympatie, tak se to stalo a ve mně zanechalo neštěstí v štěstí a štěstí v neštěstí. Nekonečno v nás a mimo nás i z nás, šířili jsme krásu, uctívali lásku a co teď děláš ty? To by stačilo minimálně z téhle knížky, ale je zde druhá knížka vlastním nákladem, vydáno. Nauty Humpec, jsi nádherná, když skenuješ. Zní pouze úvodní dvě básně a pustíme se do sbírky Nauty Humpec Trip on the Mobile Phone.